a máš 100% šanci a teď hráč, který ti na tréninku třeba ještě fakt nedal gól, to nepromění a teď novinář ti položí otázku. No a to nebylo, že já jsem začal mluvit o Levinovi, že je dřevák, já jsem dostal otázku od novináře, jestli mě to překvapilo. Protože já jsem odpověděl tomu novináři, pravdivě, překvapilo tě to, Martine? Nepřekvapilo mě to, protože když Levin nedá góla na tréninku, proč by ho měl dát zrovna v Plzni ze šance, že jo? Jindříšek tam nedal penaltu, no proč by mě to mělo překvapit, když vím, že má úspěšnost zhruba 50%, tak kdyby na ruletě padla černá, já bych, já myslel, že bude červená, no. Jako buď červená nebo černá, že no, tak buď dá góla nebo nedá, nepřekvapilo mě to. Ale to nebylo nic proti Levinovi, Jindříškovi, ani nikomu, ani Bohemce, to bylo prostě konstatování faktu.